Takže krásný den, zdraví vás Michal Valenta z Centra Oberonik. Opět vás zdravím u softwaru přístroje HeartVision. A dneska bych se chtěl zaměřit a do detailu vám ukázat analýzu bloudivého nervu v softwaru, protože si myslím, že to je důležitá a zároveň i ojedinělá záležitost. Jinak jenom krátce připomenu, přístroj HeartVision analyzuje variabilitu srdečního rytmu a měří funkční stav organismu. Tak a přesuneme se rovnou na list bloudivého nervu v softwaru HeartVision a na jeho analýzu. Ale určitě si na začátek něco o bloudivém nervu řekneme. Bloudivý nerv, neboli nervus vagus, je nejdelší nerv autonomního nervového systému v našem těle. No a jeho dobré fungování je pro nás naprosto zásadní, pro naše zdraví a dlouhověkost, protože větve bloudivého nervu jsou spojeny se všemi orgány, kromě nadledvinek, a to od krku dolů až po druhou část příčného tračníku. No a bloudivý nerv je součástí především parasympatického nervového systému a hraje hlavní roli při udržování homeostázy, neboli schopnosti těla regulovat své vnitřní prostředí. On řídí celou řadu autonomních tělesných funkcí, jako je srdeční frekvence, dýchání a trávení. Konkrétně třeba bloudivý nerv zpomaluje srdeční frekvenci, snižuje krevní tlak, pomáhá kontrolovat dýchání, regulovat produkci glukózy, zvyšuje produkci trávicích šťáv, ovlivňuje vylučování enzymů, posouvá dál natrávenou potravu a má veliký vliv na mikrobiální propojení osy střevo a mozek. Dokonce taky stimuluje uvolňování oxytocinu, hormonu, který podporuje sociální vazby a pocity pohody, klidu a štěstí. No a kromě své úlohy při regulaci funkce orgánů hraje bloudivý nerv také naprostou klíčovou roli v reakci těla na stres, protože jeho úkolem je sklidnit organismus po vypjaté situaci, a to především tím, že sníží srdeční frekvenci, krevní tlak i uvolňování stresových hormonů, jako je kortizol a adrenalin, a podpoří v těle pocit klidu a uvolnění. Protože stres ovlivňuje všechny tělesné systémy a pokud se stane chronickým, může to mít na organismus fatální dopady v podobě různých onemocnění. No a dokonce podle nejnovějších studií stres pomáhá při metastázování rakoviny. Protože údajně dlouhodobý stres vyvolává změny v imunitních buňkách a ty pomáhají šířit rakovinu do dalších částí těla. No a dobrá funkce, neboli vysoký tonus bloudivého nervu, je tedy zásadní k navození relaxační odezvy těla a navrácení organismu do původního stavu rovnováhy. No a je tedy prokázáno, že stimulace bloudivého nervu snižuje příznaky úzkosti, panické ataky a deprese. No a proto se při zvládání stresu a úzkosti často doporučují techniky, jako je hluboké dýchání, relaxace, meditace, otužování, protože to všechno stimuluje bloudivý nerv a celý parasympatický nervový systém. No a pokud se chcete dozvědět víc, třeba o dlouhodobém stresu nebo bloudivém nervu, tak doporučuji některé články u mě na webu, především stresová versus relaxační reakce, první a druhá část. Napadá mě, že bych mohl odkazy umístit pod video. Takže pod videem budou potom k dispozici. Tak a než začnu rozebírat analýzu bloudivého nervu v softwaru HeartVision, pojďme si ještě něco říct o polyvagální teorii. Byl to doktor Stephen Porges, který v roce 1994 vyvinul takzvanou polyvagální teorii, která vysvětluje, jak náš nervový systém reaguje na stres a ohrožení v dnešní době. Doktor Porges popisuje, že vlastně náš nervový systém reaguje na životní situace 3 různými způsoby. První způsob je zapojením takzvané ventrální větve bloudivého nervu,
Druhý způsob je zapojení sympatického nervového systému neboli boje a útěku. A třetí způsob je zapojení dorzální větve bloudivého nervu. A zapojením ventrální větve bloudivého nervu neboli ventrální vagus znamená, že naše tělo je v relaxaci, je v sociálním zapojování, tělesné systémy fungují tak, jak mají, to znamená, dobře trávíme, máme dobré imunitní reakce, máme dobrou relaxaci, pohodu, propojení s okolím, regeneraci a léčení. Dále je tu aktivace sympatiku, neboli reakce boje a útěku, kdy se nám zvyšuje krevní tlak, tep, starosti, úzkosti, obavy a tělo je prakticky bojuje o život. A třetí je dorzální vagus, neboli zapojení dorzální větve bloudivého nervu a ta nám značí imobilizaci neboli zamrznutí. To znamená, zvyšuje se otupělost, deprese, uzavřenost, strach z okolí. Takže prakticky by se dalo říct, že žijeme ve 3 modech. Když nemáme v životě žádné starosti, stres, tak naše tělo zůstává ve stavu sociálního zapojování neboli v normálním, uvolněném a šťastném stavu. No a v tomto stavu jsme schopni spojovat se s jinými lidmi a prožívat život naplno. A to je přesně ventrální vagus, relaxace a sociální zapojování. Další mód je sympatický nervový systém, který představuje naši okamžitou reakci na stres. A ten stres ovlivňuje každý orgán v našem těle. A z toho vyplývající reakce bojuj nebo uteč je stav určený právě pro přežití. No a při této reakci boje a útěku na určité úrovni stále věříme, že můžeme přežít hrozbu, které v daném okamžiku čelíme. Nicméně, když je náš sympatický nervový systém, řekněme, nakopnut až do přetažení a my žijeme v neustálém chronickém stresu, nemůžeme uniknout, tak přebírá kontrolu takzvaný dorzální vagus a působuje imobilizaci neboli zamrznutí, určitou formu uzavření, což je jakási forma sebeochrany. Jako například, když někdo prochází extrémním stresem nebo ustrne na jevišti, protože ten stres je tak extrémní, že není schopen říct ani slovo. No a největší problém je právě ten, že náš nervový systém právě může vnímat nebezpečí tam, kde neexistuje vůbec žádná hrozba. A tím si neustále vyčerpáváme nadladvinky, tím jsme neustále v chronickém stresu a tím potom můžeme víc a víc padat právě do dorzálního vagu a do imobilizace neboli zamrznutí. No a jak tedy rozpoznat všechny tyto 3 stavy v analýze bloudivého nervu v softwaru Heart Vision? Pojďme se na to podívat. Tak a podíváme se postupně na jednotlivé analýzy bloudivého nervu. Začneme tím nejlepším, začneme tím, že je tělo v relaxaci, že má vysoký tonus bloudivého nervu a že je vlastně zapojená ventrální větev bloudivého nervu, to znamená relaxace a sociální zapojování. Takže tady vidíte analýzu bloudivého nervu, tady je jeho tonus a vidíte, že ten tonus je opravdu veliký. A to se samozřejmě pozná i na barevném zobrazení, kdy tonus bloudivého nervu odráží optimální fungování parasympatického nervového systému, to znamená relaxační odezvy těla. Můžeme samozřejmě zkontrolovat ještě variabilitu srdečního rytmu, protože je důležité, aby k těmto hodnotám byla i vysoká variabilita, což tady klient naměřený má, vidíte 90%. Můžu ještě se kouknout znova na spektrální frekvenční analýzu srdce. Tady vidím taky, že parasympatické vlivy jsou tady hodně vysoký, protože i zelená barva, vysoká frekvence, ta odpovídá právě za aktivitu parasympatiku, za regeneraci, za relaxaci, ta je tady taky poměrně hodně vysoko. Takže vidíme krásný vysoký tonus bloudivého nervu, vysoká variabilita. Je vidět, že tady jsou silné adaptační schopnosti těla, že tady je hodně energie, že to tělo má sílu odolávat různým stresorům. Tak a teď se koukneme
řekněme na variantu číslo 2, a to je nízký tonus bloudivého nervu a aktivita sympatického nervového systému, neboli boje a útěku. Takže tady opět vidíme bloudivý nerv, ten tonus je opravdu velmi, velmi nízký. Tady i máme index stresu, který je značně vysoký a celkový spektrální výkon, který je taky hodně, hodně nízký, hodně, hodně dole. Tady vypadá, že to tělo je velmi, velmi vyčerpané. Opět si zkontrolujeme variabilitu srdečního rytmu, která je nízká, jak vidíte 1% komplexní ukazatel funkčního stavu a můžeme se podívat i na spektrální analýzu srdce a vidíte, že převažuje červená barva, velmi nízká frekvence, to znamená chronický stres. Takže tohle je analýza, kdy tonus bloudivého nervu je velmi nízký a odráží opravdu velmi špatné fungování parasympatického nervového systému, relaxační odezvy těla. Tělo se nachází spíše v chronickém stresu, v modu sympatiku a, jak jsme říkali, bojuje o život. Tak a varianta číslo 3, neboli aktivita dorzální větve bloudivého nervu, neboli imobilizace, zamrznutí. To bych řekl, že je asi nejtěžší pro analýzu, proto si to tady rozvedeme trochu více. Jak vidíte, tonus bloudivého nervu se zdá vyrovnaný. Je v zeleným i ta grafika, i ta barva vlastně nám ukazuje, že tonus bloudivého nervu je vyvážený a odráží dobré fungování parasympatiku. Ale, teď přijde to ale pokud je vysoký index stresu a nízký celkový spektrální výkon a nízká variabilita srdečního rytmu, tak se právě může jednat o parasympatické zamrznutí, neboli aktivitu dorzálního vágu. A to tady všechno vidíme. Tady vidíme, že tato analýza má zvýšený index stresu a má nízký celkový spektrální výkon. Takže když se potom podíváme i na variabilitu srdečního rytmu, tak vidíte, že je poměrně nízká, ne poměrně, ale hodně u klienta. Když se koukneme na index stresu, tak ten index stresu je docela vysoký. A když se koukneme na celkový spektrální výkon, tak tady vidíte ve velkým vysokou frekvenci, to znamená zase nám to ukazuje tu aktivitu parasympatiku, ale tady při těchto podmínkách a indexech, který vidíme, nám to spíš značí právě vyčerpaný nadledvinky, takzvanou adrenální únavu a imobilizaci neboli zamrznutí. Takže znova, když se potom podíváme, sice se aktivita bloudivého nervu tváří jako vyvážená, ale s tím vším, co jsme tady viděli vedle, to znamená vysoký index stresu, nízká variabilita, nízký celkový spektrální výkon a zároveň i vysoký parasympatický vlivy nám ukazuje, že je aktivní parasympatikus, ale je aktivní jeho dorzální větev, to znamená imobilizace neboli zamrznutí. Takže klient může pociťovat zvýšenou otupělost, deprese, uzavřenost, strach z okolí a tak dále. Proto je ta analýza ojedinělá, protože není běžně dostupná. Je složité zjistit, pokud je bloudivý nerv aktivní, jestli je aktivní spíš jeho ventrální vagus, to znamená relaxace a sociální zapojování, nebo dorzální vagus, to znamená imobilizace nebo zamrznutí. A my tady máme prvky, podle kterých to zjistíme. No a to by bylo pro dnešek všechno. Já se s váma rozloučím, budu se těšit u dalšího videa, určitě zase se softwarem Heart Vision. No a kdo by měl o přístroji zájem, ať třeba do jeho praxe s klienty, anebo jenom doma pro domácí použití, určitě mě kontaktujte a dejte mi vědět. Budu se těšit, mějte se krásně.